Tak. Jo, tady jsou nějaký lejty, jasně, to jsem už viděl. Všechno je pořád stejný, teda koukám, jo. Challenge, ano. Proč mi to pořád bliká? Práce. Dach. Nemáš zaplnit tutoriál, tak kámo, jako hraju to hodinu, jo, takže kdo ví. Jako možná to klidně tak bude třeba, jo. Tak potřebuji vysypat tu brkovnici. Nice. Minus jedna. Kámo, to jsou nějaký plazmy tohle? To jsou strašlivý rány, sakra, tohle, ale. Tak, a teďko, když to lívnu, tak dostávám pořád ty rewardy za ten damage, nebo ne? 1400. Už jsem skoro hotový. To dopadne brzo, věřím tomu. Tak. Jinak, přátelé, ještě je to pro dvě příchozí, zítra bude debakle s Markinem Rotou. Těším se na to upřímně. Jako Market Rota a Sváťa, to bude zase asi kombo jako úplně na jiné úrovni, než jsem zvyklý, jo. Tak, pak to se mají zlové. Já to tady takhle pokempím, nenápadně. Dobře. Teďko jsem takticky umřel. Teď jsem takticky čete umřel, jo, prosím. Jo, jako nechci tady vidět žádný jiný dohady. A nedostal jsem ten damage z těch brokovnic. Dobrý, takže já musím vážně v té hře zůstat. Tak tím pádem to asi kašlu. A jdu prostě dělat to, co se mi chce dělat. Get the metal, get the wires. Jasně. Já se podívám. Mám já už teď nějakou novou kabinu, kterou bych mohl použít? Nemám. Můžu si ji třeba koupit? Aha, počkat, moduly. Tohle je celý storáč, který mám. Jasně, to jsou všechny takové ty možné barvy a tyhle ty kraviny okolo toho. Crosscrowny, coiny, customizace, prémia. Tak to zatím vidět nechci teďko. Je to na marketu, který mám za play. Potřebuješ level 8 reputaci s inženýrama. Počkat. To já vážně nemám. Nemám. Vybarvi si. Takže craft musíš dát, jasně. Tak. Nothing mount at base. A can craft potřebujeme dát teďko dokupit taky k tomu, jo. Ty vole. Tato to je upřímně jedna z věcí, která mě štve u her celkově, a to je zorientovat se v té customizaci. Je to až takovejhle strom. Aha. Takže třeba já teďka mám tuto tu kabinu. A tohle je kabina, která je o level vejš, a na to potřebuju tohle všechno.
Ty, ten crafting je teda dost zajímavý taky, ale. Fajn. Factions, crafting. Toto jsou nějaké věci z těch pasů, ty mě nezajímají. A pak jsou ta exchange za ty badge a pak jsou inženýři. Tohle mě zajímá. Tohle mě zajímá. Jo. Takže tyhle ty krávoviny, tak já můžu potom si vycraftit za tyhle jednotlivé komponenty. Ale Jenny? Ne, to asi zvládnu bez toho. Já se akorát snažím zorientovat v tom, jaký má tahle ta hra ten jako systém toho progresu. Light kabiny. Těžký kabiny, docker třeba, jo. Ok. Někde vůbec špatný, no nejhorší na tom je to, že ta hra je celkem dost zábavná teda, jo. Což jsem jako, to je třeba poslední, co jsem od toho čekal. Já jsem si právě říkal, že tady bude jako umírat nudou, bo on to fakt jako stojí za to, no. Inženýři, základní frakce. Takže ještě jednou. Crafting, factions, engineers a tady. Tohle je ono, jo. Workhorse. Počkat. Tohle jsou nějaké teda ty úplně základní káry? Workhorse. Vehicle blueprinty. Dobře, když chci teďko tohle vycraftit, tak to udělám jak? Ne, tohle všechno už je pak zamčený až. Jedna kabina, druhá kabina. Dobře, Johnny, zkusíme se kde navíst, jo? Vidím, že tenhle blueprint je odemknutý. Jak se ho teďko já můžu odemknout? Když já půjdu teďko do buildu, tak to jde využít? Ne. Tady jsou akorát ty party jako takový jednotlivý, že jo, sakra práce. Jo, tohle jsou ty party jako takový, parts list. Vpravo dáš stáhnout blueprint. Inženýři, crafting, tady. Jo, mámo, děkuju. Děkuju, děkuju. Assemble. Tak, máme, přátelé, konečně normální auto a teď ho jdu úplně celý zničit. Nebo zkusíme schválně. Dobře, tak ho schválně zkusíme, jo. To je takový základ. Má to dva kanóny ze stran. Vole. V menu vpravo tak máš i třeba... Počkat. Aha, už to vidím, ty blueprinty. Takže můžeš si uložit i víc aut, který budeš samozřejmě používat, to dává docela i smysl. Jo. Tak teďka vám koukám schválně. Malý PS. Tak. Jo, tohle není vůbec špatný nápad, člověče. S těma kanonama. Ježišmarja.
Ty vole. Jako můj aim je strašně špatný, i v takovýhle hrách, kde nepotřebujete aim pořádně. Dost au. Ona je vedle mě, ta kráva, aha. Oh, fuck, to je bordel. Totálně, šetři náboje? Ne, nemůžu šetřit náboje. Na to, že mají tyhle ty kanony být jako třeba efektivní, tak mi teda nepřijde, že by dávali nějaký damage, jo? Což je dost divný. To mám poslední náboj, jo, mi chcete říct teďko. OK. Jdem. Tak, dokázal jsem to, přežil jsem. Já půjdu k bázi. Sedím si k tomu jako člověk, já sedím jako člověk. Já mám dokonce i židli, která mě k tomu docela nutí naštěstí, takže... Ale jako jo, no. Občas bych to mohl uklidnit. Výborně. Tak, plus, plus. Skvělý. Teďka to zavřu. Tak. A vy jste říkali, že já můžu mít víc aut, jakoby víc aut podle sebe. A teďko teda, kde já si můžu uložit víc různých aut? Blueprinty, kontroly, co-driver, charakteristiky, storage. O, ty vole. Taky nevidím. Když dám build, tak je to akorát pořád jeden na ten stejný, jedno to stejný auto. Blueprint a safe? Jasně. Už to vidím. Děkuji. Napíšu, to je třeba základ. No. Tak, a teďka můžu vzít tenhle blueprint a jdeme teda postupně s tím něco pořádného udělat, jo. Sundáme ty kanony. A dáme tam něco normálního. Dáme tam třeba ty vektory, které byly, koukám, zatím asi nejlepší z toho všeho. A dáme je na ty strany. Budeme to fungovat. Jo, já tam musím dát nějaký okno, abych to měl na co přichytit, takže... One side, half wall, takže třeba tohle. To jsem měl vážně akorát jednu, jo? One window třeba? Já mám na tohle ty hře 60 hodin, tak to ti docela, to docela chápu. A kolik máš hrát na War Thunderu? Radši mi to ani neříkej. Mě to úplně jasný. Ne rapír, Vektor jsem chtěl. Vektor, ano. Vole! SR za politiku, český parlament podpořil zákon,
který pozastavuje žádost Rusů starších 15 let o české občanství. Rusové se nyní musí vzdát ruského občanství, aby mohli získat české občanství. Ty vole. Jako, chápu to, ale je tohle vůbec legální? To zní dost zajímavé, teda upřímně. Jo. Děkuju za info. Děkuju. To je vážně shit? No to je hlavně pochopitelný, protože jestli tady jsou fakt nějaký obavy o bezpečnost jako státu, tak je to za mě docela pochopitelný, no. Tak co, už to vychází teďko normálně? No a já mám pořád ještě poměrně jako hodně možností tam naspat ty generátory, že jo? Třeba tady ten timer. Jo. No, tak to naspu třeba sem. A jdem. Ne, taky protože nejde všude mít dvojí občanství. No, akorát se teda připravte Slováce, že možná jako začnou postupně ty Rusové chodit k vám, jo. Což by to docela dávalo i smysl, no. Ty krávo. Jde to dát dolů pod auto? Jakože ty generátory jdou dát dolů pod auto, tak to mi třeba vůbec nápadlo. Dej si na ty zbraně ty flory? Jo. Takže zeptal se tě ještě jednou. Tento ten flor tak teda funguje tak, že když ti jako trefí tu zbraň, tak ji nezničí. A ten flor nebo ten mount ti to jakoby udrží, jo? Chápu to správně. O, ty vole, drž. Teď to mám správně. Tak. Tak to je správně. Tak to je správně, podle mě. Takové úplně jako základní auto, no. Dá se dát podvozek okolo generátoru, že to auto bude víc skrytý? Jasně to chápu, no, to chápu. Jako teda, tohle je fakt snad první, jako první simulátor, kde mi docela baví to stavení. Protože naprosto chápu, že ty tady můžeš strávit 3000 hodin ve hrách a pak 3000 hodin prostě jako ve stavení aut, jo. Tohle je třeba jedna věcí, kterou samozřejmě War Thunder jako nemá, protože koho by bavilo si customizovat jako tank, no, když možná třeba vodko tak funguje, nevím. Drž hajzle. Tady mi to vychází. A to do nějaký lidi bavilo ve Starfieldu? Jo, to chápu, to chápu. Já jsem třeba říkal, že jediná věc, která opravdu ve Starfieldu je bombastická, je ta customizace lodí. Jo. Ta se jim podle mě povedla. Tu hru to jako nezachránilo samozřejmě, jo, ale... mám to správně nebo nemám? Nahoře to je. Z-axis. A teďko... X, ne. Teď. Já to má nezvednu nikdy v životě. Tak, teď. A teďko X. Ne. Konečně. No, bože můj. A pak jsou tady, jo, pak jsou třeba takové sideboardy přímo, jo, k tomu. No, tak já tam naházím, to už je asi úplně jedno. Koho zajímá design? Zásadně, že to bude fungovat. Můžu ji hodit nahoru, tu rezervu? Můžu, že jo. Tak. No, a pak jsou tady tyhle... střechy praškený. A přímo jako ta je halvovolno.
Děkuju, blábole. Proč mi to pořád bliká? Na tohle by ses mohl podívat. Jo, na to se člověk řekl, podívám. Děkuju, blábole. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak jdem. Jo. Yeah. Já jsem Crossout odmiloval, dokud jsem, nejsem pochopil, že pay to win hry nejsou pro mě. Jo, tohle mě zajímá. Takže endgame v téhle hře tak je, jakože si lidi kupují prémiový party, jo, třeba. Teď se ptám. Ne, je to maximálně pay to progress. No tak ale pay to progress, tak to je i War Thunder, že jo. Proto se ptám, jestli to je pay to win, nebo je to pay to progress, jo. Já jsem jeden z top CZ hráčů. No, tak když to hraje sám, tak to je jasný, že jo. Já jsem taky jeden z top Hearthstone hráčů, kámo, chápeš? A to teda skutečně jsem. Kde jsou enemies všechny? Jo. Za rohem. No ty vole. This one was mine. Já mám možná blbý ty kanony, co? Postavený zase. Možná. Really? Ah, tohle je hrozný, ty vole. Tak to bylo fakt hrozný. Možná, že ty kanony jsou tam prostě lepší, no. Na těch méně pohyblivých autech. Na zbraně, Jimis. Jo. Udělám to potom klidně, no. Pár nás je bohužel málo. No hele, takhle upřímně mě jako Gaijin zaplatil docela hodně peněz za to, že to zahraju. A přijdeme, že kdyby ty prachy jako neměli z týhletý hry, tak to nedělaj. Takže, jestli se jim vyplatí si jakoby zaplatit promo týhletý hry, tak asi evidentně ta hra se pořád hraje. Jo, jestli mě chápeš. Jakože je naprosto jasný, že to, jakoby jim to bude tahat primárně War Thunder, ale... Bylo by to zvláštní. No. Tak, next step. Teď jsem odemknul nějaký bonnet. Complete daily challenges consistently. Dobrý, takže ještě jednou to uděláme naposled. Tutoriál. Tohle je tutoriál. A ty daily challenges jsou kde? Nejsou. Je to lepší jak War Thunder podle tebe? Já si myslím, že čeče porovnáváš úplně jiný hry. Tato hra je primárně o customizaci a to si myslím, že je fakt něco úplně nesrovnatelného, protože War Thunder žádnou customizaci nemá. Tak. Já tam vrátím, proč jsem dal ty zbraně z toho auta? Já tam nechám zpátky ty, co to bylo, Avengery? Ty Avengery. Ne. Jasně. Je to E. Ne. Takže ještě jednou Q, jasně. Tak, a tady bude jeden blueprint, který se tady nechám, jo? Takže já tady dám override, jo? Fajn. Teďko si dám faction. A zkusím vzít třeba
tohohle toho Vipera, ať máme něco, a dám Assemble, Blueprint a uložím si ho semka, jako tady prostě Viper třeba, jo. Fajn. A teďko tam nechám ty brokárny, protože potřebuju dokončit ten quest s těma brokárnama konečně. Jako kámo, otázka, jestli to je lepší jak War Thunder, kdyby se zeptal, jestli tato hra je lepší jak LoLko. Jasně, že je tato hra lepší jak LoLko. To není složitý. Jo. Tak, teďko k něm přijedu, vysypu to a umřu. Tak. OK, neuvěřitelný. Takže ono to jako damage i dává, když seš vážně blízko, prostě, fajn. Jo. No ano, prostě to stačí hrát takticky a ne jako čurák. Tak to jako, tak by to asi mělo fungovat. Ještě, že je někdo z nich? Zdá se. Sergej, ty vole. OK. Dobře, skoro. Tak. Je tu ještě někdo jako z našich třeba? Lucifer. Chlapi, jste 4, prosím vás, kde toho vyndat? To je komedie. Jako víte, co bude čete, přijde jako daleko, daleko lepší porovnání? Tato hra je takovej wreckfest se zbraněma. To je podle mě daleko lepší, no. Jo, má typek jeden život doslova. Chudák. Bok. Smůla. Tak. Brokovnice hotový. Výborně. A teďko to je jako doslova dávej damage. A snaž se vyhrávat. A nabarvi si auto ještě, OK. Mhm. Jo. Jasně. No a teď to svítí, takže to bylo opravdu o těch brokovnicích tím pádem, fajn. Takže teďko je otázka, co já chci hrát jako dál za modely do budoucna. A mám tu ještě nějaký varianty, co bych tady mohl zkoušet? Peky. Tady jsou přímo nějaký bundle, který můžeme zkoušet, jo. Marauders Armored Car třeba. Dám save, peky. Na tohle mám party? Tohle vypadá třeba úplně skvěle.
Ok, dobře. To je zvláštní, že zrovna na tohle, tak mi vychází náboje. Oni tam jsou rapíry na tom, jo. Vektor, rapír, ruby a kravenky. Tohle je to barvení, bad pixel, jo. Aha. Takže vypadá to potom jak Minecrafti auto. Fajn. Hmm. 22 na 22, takže tohle je dokonce i koukám strašně efektivní. Je tady někde možnost paint all? Bych to musel dělat postupně. Paint all. Výborně. No. Krásný. Dostal jsem kejsku. Vektor. A rapír. Tyhle ty rapíry tak jsou za 8 bodů a tohle je za 6. No, takže já tohle asi víc aktuálně neudělám. To bohatě tě stačí. Tak jdem bomby. Jak jsem ti teď říkal, kdo se bude chtít přidat, tak klidně můžete, jsem připraven se s vámi zahrát. A případně můžete třeba něco naučit, jo. A stáhněte se ten plesnivý crossout, prosím, konečně. Sempre, jelej. Ty se vůbec nevymlouvej, vole. Má to 14 giga se zba... Kamo, 14 giga stáhneš za 2 minuty, prosím tě. Prostě pořiď si internet, lol. Aha, počkat, tak nějak moc, ne, chlapi? No jako takhle, dneska mají 14 giga i mobilní hry, jo, takže 14 giga je podle mě dost málo na to, jako jaký titul to je. Ale jasně, no. Jo, aha. Takže my se teďko tady přeházíme bázi, jo. Nice, nice. Jak to dopadne? Dopadne, když si zabereme báze. Počka, tohle je docela vtipný, ne? To je konec? Aha. Jo, takže buď to je to rush na zabrání, anebo zůstat. Jo. Fajn. Tak jdem. No takhle, čete, vážně 14 giga dneska bych řekl, že je docela malá hra. Do 20 giga, tak podle mě teda je to fakt málo. A pak se můžeme bavit o tom, jestli 50 giga je dneska velká hra, když to dneska fakt má jako každý titul, že jo. Ale jako chápu vás, no, jako znám jako lokality, kde je to blbý s tím netem. Jsme ve tmě, jo. Shit. Bude tamhle dole teďko, jo, jasně. Bože, optika ve vesnicích není. No právě, já taky nemám optiku. Já běžím přes mimozu, no, přes anténu, ale... bohužel... Říkám, chápu tu situaci. Jo, jasně, a mě týpek objel.
a dost, vole. Já jsem bez kol. Jo, minus. Ty normálně žiju, sakra, ty vole. Skoro. Ty, snažil jsem se, fakt jsem se snažil. New parts in storage, jo, vidím. No, teďko to najednou koukám, jde strašně rychle s tím progresem. Access to patrol mod. Jasně. Jo, a dostal jsem konečně další jako auto tohoto toho Gunslingera. Já se na to schválně podívám. Gunslinger, takže to bude přímo asi blueprint, ne? Gunslinger s armored car, to je tohle? Je, to je krásný stroj. To už je možná skoro moc uprněný, ty vole. Gunslinger, 4K to je, jo. A dám pack, assemble. No. Ale vy co hrajete crossout, ty machine guny jsou ideální na jak velkou vzdálenost? Na mid třeba, jo, typu jo. Ty hraješ ruskou hru, já hraju jenom ruský hry, poslední dobou. Sinus, já to schválně vezmu a zkusíme to s ním, jo, teda. Toto bude mít raketu životu, ty jo. Kláno. Okej. Okay. Závod tým. OK, to se mi docela líbí jako nápad. Jedem. Co je ruský, to je hezký. No tak to bych zase úplně neřekl. Ale jako je strašně smutný vidět to, že zrovna Rusové byli vždycky známí tím, že dělali fakt jako dobrý hry, podle mě. A totálně si odjebali tuhle věc právě tu svoji agresí, no. Forward. Co je, chlap, je to X0 u těch návojů? Jo. Hraj podávit své z reprodukce a tak já mám prostě hrát mrtky, jako je Fortnite, chápeš? Jakože prostě proč bych to dělal, jo? Já už hraju akorát hry, za který mě buď platí, anebo mě baví. O, to byla krásná. Teď večer nehraju náhodou já pořád jenom váleční hry na tom streamu, tak tak přemýšlím. Vlastně jo, co? Že jo, to je taky vtipný. Takový zjištění, že... kde je ten zbytek? Tamhle. 0102.
Ok. Tyjo, tak tohle najednou jde strašně jednoduše, ty vole. Vyhraj 5 zápasů, pokračuje to. Fajn. Mace. Brokovnice, jako hodně silná brokovnice, fajn. Tak já se zdravně podívám teďko, jak je dlouhý reálně celý ten tutoriál. Dokážu to dohrát, než mi skončí ta spolupráce? 23%. Aha, takže asi ne, ty vole. Jo, já jsem mu zapnul hru. Takže bereš prášky od ruského studia? Oni už nejsou ruský studio. Oni, Gaijin původně byli Rusové, že jo? Jakože to založili. A teďko jsou... Teďko mají sídlo někde úplně jinde a upřímně už nevím kde. Takže pokud tě zajímá, jestli tahle ta hra jako je nějak napojená na ruský government, není. Nebo pokud vím, tak by neměla být. Tak bych to řekl. Aha. Teď co se koukám, fakt dobře stoupnul teda. Jo. Tak, minus. A ono hlavně člověče vtipný je to, že tyhle ty ruský hry hrajou Ukrajinci, že jo. Asi znáte tu storku o tom, jak ve War Thunderu nějaký Ukrajinec se naučil střílet na ty T-90ky. A pak ji jako v reálu sundal, takže... Ano, jsem pre? Přilaď mi to prosím tě. Jestli můžeš teda. Aha. Jako to je příjemný pavouk, no. Ale my jsme dal ty zbraně všechny, jo. Shit, ty vole. Škoda. Jakože Irán a Irák tak zavřeli svůj airspace a měla by být nějaký pokračování, jo. Jo. Já jsem kvůli tomu nechtěl ten update dělat dneska, protože nám je naprosto jasný, že to bude ještě mít nějaký dopad, no. Ty vole. Suitable blueprint. O, ty blá. Já jsem asi důb, jaký je rozdíl mezi těmi těma tankami War Thunderem. No tohle to je hra, která je spíš jako o autech, než abych, a o customizaci, než o něčem jiném. Já jsem zkoukal dneska na index zemí podle stability a Česko a vypadá, že je velmi stabilní. Hele, mně přijde, že jediný, kdo jakoby je nespokojený v Čechách, tak jsou Češi. A jinak jako, my máme vlastně úplně fenomenální zemi, jo. V rámci, no, nebo říkat všeho. Ale u nás se obecně jako žije pořád fakt dobře. Kdybyste jako porovnával s okolníma zeměma a hlavně se zbytkem světa, že jo. To se dělá šlagraci země, ne? Takhle mě vyndal týpek normálně. Tohle je co? Aha. To jsou nějaké rakety, jo, místní. Dobře.
To je třeba Slovensko je super krajina. No jasně, tak bude, pokud budeš pro nás Slovensko třeba s Ghanou, tak se máte jako fakt dobře. Oho. Bylo krásný. Hráči drazí, prostě nás, co dělá tam ta elektřina? Já jsem ho převrátil, toho lola. Stihnu to ještě. Jo, jasně. Takže ono to asi zaměří jako enemy tanky a pak se to pohrnu. Zrovna tak ona má ropu. No, já jsem řekl špatný stát, tak třeba, nevím, jaký stát se má fakt špatně, třeba Gabon prostě, jo. To je střední Afrika. Třeba pro představu, no. Třeba Nigérie? No, třeba no, třeba. Taky no. Ty drony, které jsou v okolí, jsou to tak nějaký, koukám, party, jo. Lol. On to ještě zvládne, já mu věřím. Já mám ono vážně sun... Tak tohle bylo painful. Tak. Já tohle jsou, koukám, nějaký už výkly a teď mě zajímá... Získej 6000 bodů v operaci Steel Troopers. Co to znamená? Co to znamená? Steel Troopers, to je... Přímo tady, jako mod, jo. Mise Classic, Gather Scrap Metal, Patrol, Raidy. Eventy. Jo, takže tohle je nějaký PVEčkovej brawl, jo, tak schválně. Zabíjej hordy AI pavouků. AI pavouků. OK, jdu zabíjet hordy AI pavouků. Do úvody zavoláme si po streamu, není problém. Já budu dneska live chvilku. Já chci dneska skončit brzo, protože chci se věnovat večer ženě. Jestli chápete, jak to myslím. A navíc já se potřebuji srovnat režim, než se pak začnu zase kompletně otáčet, protože volby americký. Let's talk in more doing. Whoever doesn't jump will wash my car. Jo, takže mám robota. Je tak chlad. Ok, tak tohle je docela komický, ty vole. Kamala může dělat kafe do kavárny. No ono, člověče, nejhorší na tom je to, že opravdu se snažím mít Kamalu rád a čím víc jako člověk zjišťuje, co to je za člověka, tak tím je to horší, jo. Ale to jsme tady řešili mnohokrát, že jo.
Tak je má smysl se koukat na výsledky těch voleb toho pátýho, když nebudeme znát je všechny. Je to jednoduchý. Je to kvůli tomu, že pátýho budou známý všechny jakoby vote s poštou a tak dále. A hlavně budeš zhruba tušit, kdy to skončí. Jestli to bude o den později, nebo o dva dny později třeba. Jo. Jako počítej s tím, že budeme znát třeba 60% hlasů, podle mě, toho pátýho, večer, v noci, promiň, v noci, ne večer. Čau, Fluffy. Hele, moje operace očí byla fakt náročná, já budu teď na to dělat video a... Počítej s tím, že když to vyřadí, tak na 3 dny máš oko, den pauza, no 4 dny. Ale já jsem třeba doslova šel streamovat hnedka ten den po operaci, jo, takže funguješ, ale prostě není ti nejlíp, no. Restore Eli, aha, jo, jsem tu konečně. Já jsem měl dioptrii před operací, 12. A mám 0, kámo, teďko. Je to úplně fenomenální. No. Jako během třech týdnů budu mít čete pro vás nějaký slovový kód na ty operace, tak se připravte. A budeme dělat i poměrně hodně kontentu, jako jo, takže... Yes. A nakolik to vyšlo? Ale to záleží, jaký máš dioptrii a jaký máš problémy. Ta operace je od nějakých 25 tisíc do stovky. A já jsem platil zrovna tu stovku, protože já měl úplně v prdeli kompletně celý oči. Ale jak říkám, jako 12, já mám 12 dioptrii, takže vlastně mě vůbec neberte v potaz, jo. To nemá ta někdo z vás. Snad. Já jsem měl cylindr na levém oku a pak jsem měl astigmatismus na pravém boku a pak jsem měl ještě rozšířený ty vole zorničky a mnoho jiných dalších problémů, takže... A pak teda hlavně ty velký dioptrie, jak jsem říkal, no. Tak... A kde je ta barikáda, sakra? Tady. No, závodní na tom je to, že se mi člověče upřímně daleko líp hraje, ty bez těch brýlí. Jakože fakt to je úplně jiný svět. A to vlastně neděláš nic jinak, jo. Tohle je ta bariéra, jo. Jo. O, ty vole. Já jsem kontaktní čočky, ne. Já jsem kontaktní čočky ani být nemohl právě kvůli těm svým problémům, protože bohužel čočky jsou do nějakých 8 dioptrií. Kdybyste byli, jako dokud jsem to já řešil a pak jsem už se na to úplně vykašlal, no. Prostě pro mě byly obecně výrazně lepší brejle než cokoliv jiný, jo. Jo. OK, toto nebylo dobrý úplně. Čau Michale, jdeme to skvěle. Jak vidíš. Ty generátory jsou na tom pavoukovi? Nebo to nechápu? Jo, asi jo, koukám.
Jo, tohle je ono? Ah, shit, ty vole. Jo, tak možná, že nakonec ne? Jo, takže to bude, tahle parta by to třeba mohla vejít. Mohla, no. Já třeba nechtěl čočky kvůli tomu, že jsem perfekcionista. Já se by třeba nechtěl primárně kvůli tomu, že bych měl prostě hrozně moc problémů celkově. A kvůli tomu jsem skončil takhle, jak jsem skončil, a jsem prostě hrozně spokojený. Možná, že tam mám špatnýho bota, člověče. Možná. U spousty lidí brýle vypadají dobře a sednu to zadu. Ale já jsem taky vypadal dobře s brýlema. A nakonec dneska mi přijde, že mám prostě novou vizáž a vypadám líp i bez těch brýlí, člověče. Přijde mi, že to je hodně o zvyku. Jestli podle mě spousta lidí neumí představit to, že by mohla být bez brýlí. Jako já jsem kámo nosil brýle 33 let, jo. To je věčnost, chápeš? Jo, tak tohle bylo teda hodně zajímavý s tím kórem. Jako takhle, už jsem přemýšlel to, že bych si i nechal brýle bez dioptrií. Jenom kvůli tomu, abych když tak měl. A nakonec mi přijde, že vypadám dobře bez nich a jsem spokojený. Tak kámo, tohle je třeba úplně strašný boss a nevím, co s ním mám dělat, tyjo. Aha. Jo, tak co, půjde semka někdo, ty vole, z těch frajerů, nebo to tady prostě oddělám sám, jako? Halo? Já mám ani nechápu, že mají útočit na ten core, ty vole. Atak, kde je core, oh my god. Já nemám jak. Nemám long range zbraně, sakra. Bože můj. Co to je za kokoty, Kristovi rány? Bože. Máš nějaké negativní účinky operace dlouhodobý? Ne. Konečně. Jo, teď je jako evakuace. Rozumím. No, snad to stihnu, tyjo. Jo, aha, já kámo nemám party, lol. Hey, one of you is trapped. Help. Ach, bože.
Já jsem byl před 20 rokama na laserový operaci de facto 3 týdny slepej, ale dneska pokud jdeš jenom na laser, což jdete většina z vás, tak, tak doslova jste, ten den jste plně funkční. Ono okolo toho lítá strašně moc dezinformací, jakože to bolí a takový další kraviny. Prostě... Není to pravda. Bože. Ok. Jo, takže tohle to je prostě PVEčko takový, no to je jaký divný PVEčko. Já tam ještě pár her. pak se ještě rozmyslím, čověče. Tohle upřímně je teda hra, která mě zatím jako dost baví teda. Protože kámo vždycky bavějí takovýhle sračky, prostě to je hrozný. Tak. Další blueprinty jsou až koukám jako za dlouho, jo, rozumím. Fajn. Já si nechám tohohle slingera. Ty jsi něco kupoval? Ne, já jedu zatím úplně free to play, beze všeho, protože mě zajímá... jaká je taková ta normální jako hráčská experience, jo. Jo, doslova jsem si zakládal i nový account, abych nebyl na tom svém partnerském accountu, který mám od Gaijinu a tak dále. Takže zkouším. No, tak dáme třeba ještě 2-3 hry a já se pak podívám do shopu. Protože... Toto bude asi docela zásadní, ne? No, to jsou třeba auta, které vypadají úplně jak z Mad Maxe, jo. Ale otázka je, k čemu ti takováhle věc jako je, jo. Koho to třeba stojí? 450 peněz a pak jsou tady nějaký... Seekers Deluxe a to je co? Jo, takže tohle je Battle Pass, asi tím pádem. Jo. Jdem. Stejně se můžu postavit sám? Právě. Já myslím si akorát kupuješ ty customizační píčoviny, které jsou jako navíc k tomu, no. Jo, tak to tam bylo hodně rychlý. Minus. Minus. Jo, tak to tam bylo hodně rychlej proces tohle. Ale no tak ty vole. Čau Bepixi. Jak se má můj nejméně oblíbený pleb v chatu? Ano, jsi výjimečný, přesně tak. Au. Ono je zajímavý to, že se člověk musí naučit nepanikařit a mířit přesně, podobně jako u toho praškyního War Thunderu, tyjo. Jako tato hra má vlastně strašně jako podobný mechaniky, když se na to jako pořádně zamyslíš, no. Tyhle kanony jsou ale fakt na hovno. 6-5 to jsou asi killy, že jo, typuju.
No, to jako ještě bylo třeba spadnout, ne, výborně. Minus? Skvělá práce, tyjo. Mám tady někoho ještě z těch aktivních hráčů toho crossoutu? Kolik vás ta hra stála? Za těch 10 let, co to existuje, teda prej. Šestovek, tak to je krásný, ale. Jo, tamhle je ta lisa, pak jsem hajzla. Minus. Jo, tohle je naše. Tohle vypadá, že je naše. Neuvěřitelný. Jo, já jsem se kámo zasek na místě. Tak je konečně jednou hra, ve který nejsou vrtulníky nejvíc OP píčoviny, jo. To je strašně příjemný vidět. Tak, tohle bychom měli. Super. Jo, takže já de facto prostě pořád progresuju v těch daily challengech, jo. 17. level. Speciální bedna. Tak, kde můžu otevřít ty speciální bedny? To bude tady ve storage? No, myslím si, že to bylo modrý, ano. Tak jdeme otevírat bedny, jo, jdem. Aha. Já se můžu vybrat, co z toho chci, tak to je ještě daleko zajímavější. A raketomet. Raketomet zní jako plán. Mám to kam vůbec dát, si vole, no. Dobře. No a pak mám tu kejsu další. A tam může být třeba druhý little boy, kdyby se mi chtělo. Teď je za 12 bodů. A pak je to další raketomet, kdyby se mi chtělo to použít, fajn. A pak je nějaká speciální kejsa a to je zase o level vejš. Mě strašně baví tyhle ty milý zbraně, protože mám pocit, že to možná může být strašně silný, když člověk tuší, no. Tak jsou pak akorát ty motory, drony, tak schválně. Dá se toto nějak pořádně využít? Ta motorová pila, jo. Kdybych vzal třeba tohle a chtěl tam teďko dát tu motorovou pilu, jen tak pro prdel. Aha. Ona se nedá dát na... Jo, dá se tam dát, člověče, ale... Toto je náročný, no. Kolik to je? 19. Nárazník pryč? Nárazník? No jasně, nárazník pryč, to chápu. Já spíš jenom zvažuju, že budu muset dát pryč jednu z těch gun. Já to asi udělám, jenom jako protest. No a teďko... Tenhle Storm je autokanon, který stojí kolik? 8. Tyhle jsou po 6. Jasně. Tohle je 19. Dobrý.
Tak to bych poprdel zkusit. Já. Yeah. Oh. No, ty bláho, jsem teda překvapený normálně. Dával bych si pozor na placement. Čau Patryku, ty jsi taky někde hrál crossout, ty jo. Ale že mě to zrovna u tebe překvapuje, no. Dávno, koukám, no. Když se tady podívám jako ještě jednou na ten Battle Pass, on to je opravdu teda hodně široký, no. Tak. Teďka mám teda v plánu zkusit někoho rozjebat tu motorovou pilou, jo. No, to jsme zvědavý. No, zaže to člověče. Jo. Teď se to kam trochu přehnal, to vůbec nevadí. Jasně. Jako ta dobrá otázka je, jestli tyhle ty milý zbraně jsou vlastně vůbec k něčemu dobrý. A nebo je to spíš takový gimmick, no. Já si typnu, že ta meta v nějakém jako vysokém elu bude primárně o kempení s nějakýma dalekýma zbraněma. Podobně asi jako všechny podobné hry tohoto toho typu, že jo. O. Jo, ale pořezal jsem ho teďko. Kámo, to už je dneska 7:30, to už jsem zase live jako celý den, to je strašný. Pět, dva, šest, kde jsou? Jo. To jako teďko přestalo řezat? Jo, jasně. Takže další problém té party je v tom, že oni tě můžou kdykoliv zničit, že jo? Jo, jo, to je taky na hovno. To jasně rozumím. A ty takovouhle partu asi nejsi schopný nějak efektivně ochránit, že jo? Protože ty potřebuješ do nich najet s ní. Nice, tak to zrovna jednou vyšlo, jo? Krásně. Každá má nějaký HPčka, takže se podle toho musíš upravit ten arzenál. Jo, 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 přesně tak, to jsem už taky teďko zjistil. Jo, to je se vám týpek nějak válí. Jdem. Pain. Tak vyvíjáře jsou Rusové, mají sídlo a studia v Jekaterinburgu, takže všechny své daně odvádí ruský vládě.
Ale to teda upřímně si nemyslím, že je pravda a řešili jsme to zatraceně dlouho, čověče. Jo, já si to klidně jako poslechnu, jako ty názory, ale už jsme se taky bavili o tom, že ty můžeš totiž úplně stejný jako argument přitáhnout u her, jako je třeba Atomic Heart. Jo, že ty jakmile hraješ cokoliv ruskýho, tak podporuješ ruskou vládu a to prostě podle mě není pravda, jo. Ale zase ty jo, jako argumenty jsou v tomhle tom složitý, no. A to teď bohužel jako úplně stejný problém, tak je úplně všude. Že třeba když hraješ Genshin Impact, tak podporuješ čínskou vládu, protože to je firma, která je doslova přímo vlastněná čínskou tou, jako čínskou vládu, že jo. Tak by si prostě mohl jakoby pokračovat dál, jo. Takže ono je to jako strašně těžký v tom, že ty podle mě nejseš nikdy schopnej v tomhle jako najít nějaký rozumný konsens, co teda vlastně jakoby je OK a není OK. Počkej, já jsem chtěl něco zkusit na tom tanku, a nevím, tanku ty vole, říkám kraviny. Dolů. Já mám 18 bodů teďko dohromady, jo. Tadla je 8, jo. Tadla je 8. Jo, já vzhodu teda 6 a 6 tím pádem, jo. Takže ty sinusy tam musím naspat stejně. Chápu. Taky tam naspem. Aha, nevychází mi to. Počkat, tak to je divný, jak to by to vycházelo před tím, sakra. To nebylo tohle, že jo. Ah, bože. Dáme poslední hru ještě. A jedem. Patriku, prosím tě, nebo vy, co jste tohleto někdy hráli v endgame, kolik je teda maximální počet těch PS, které se dá dokupit? 15 000 třeba? Když já tady po dvou hodinách mám 4K, tak to bude asi docela jednoduchý, ne, tím pádem. No, to je taky zajímavý tohle. Kámo, a dost! Jsem rád, že žiju, ty vole. Jako takhle drbináku, já jsem tohleto už řešil jako i ze svojí agenturu a my jsme skutečně jako řešili, jestli tato firma nebo ten vydavatel má sídlo jako v Rusku a nebylo to tak, jo. Takže jestli si to jako vygoogle za 15 vteřin, tak mi to přijde dost zvláštní, protože my jsme to fakt řešili strašně dlouho a já jsem tady doslova 2 měsíce v kuse hrál War Thunder, jo. Což je to stejný. Takže mi přišlo jako velmi zvláštní, kdyby to teďko najednou nebyla pravda, jo. Nebo spíš byla pravda. Ale zde to je to úplně... Je to paradoxně člověče úplně skvělý, no. Nějak rád začíná strašně brzy to, že já všechny tyhle ty hry objevím o 10 let později, no. Když ten fenomenální hype asi už konečně jako zmizel, ty jo, úplně, no. Je to hodně zajímavý.
Tak ještě dva, jo. Yes. Tato pas mi viděl, je taky takový hodně divný. Tak jsem rád, že žiju, jo. No, skoro. Vole. Yeah. Tak si dlouho dala akorát Hearthstone, jo, to je taky člověče, pravda, no. Trvalo mi to zatraceně dlouho. Jo, tak teď jsem se úplně ztratil. Koukám, že máš jednu registraci, no a potřebuješ člověče tak třeba 100, no. Úplně ideálně zítra bychom to mohli zvládnout. Jo, to je ten next step, zase koukám ještě k tomu. No ty bláha. To je masakr ty bláha, tohle teda upřímně. Hele, tak já to čete dneska katnu a dáme zítra s těmi asi otevírák streamu. Já zkusím dát nějaký svoje jako early impressions, jako fakt mě to extrémně baví teda, jo. Jakože, jediný teda problém, který s touhletou hrou mám, tak je v tom, že tato hra bude strašně závislá na tom, že to bude hrát hrozně moc lidí. A já si nejsem jistý, kolik lidí tuto hru jako reálně bude teďko hrát, jo, ale kdybych to porovnal. A teďko neřešil shop a tyhle další kraviny. Tak tato hra mi přijde, že má fenomenální customizaci. Logicky. Protože to je polovina toho gameplaye, že jo. A potom druhá věc je to, že jsou zábavné ty mapy. Že to mě teda překvapuje docela hodně. A že by takováhle věc neměla hráče, jo. No ty bláho. Jsem překvapený, teda upřímně. Nádhera. OK. Ty bláho. Jako fakt jsem překvapený, takže jak jsem říkal, pokud budete chtít podpořit tenhle stream, tak se můžete stáhnout Crossout, ale potřeba jste si udělat nový account. Jinak se to bohužel nepočítá. Jak jsem říkal. Tak.